Krásný páteční večer, přátelé. Já vás vítám na analytický rychlovce 5aktiv. Dneska si dáme klasiku Bitcoin, Ether, dolarový index, zlato, stříbro. Začal bych dneska Bitcoinem. Uh, fundamenty dělat nebudu, Dělal jsem je v úterním videu, tak se na to mrkněte, Přijdeme, půjdeme na techniku. Tak, uh, co se týče Bitcoinu. Bitcoin to, co musíme teďka sledovat, vlastně byl průraz toho levelu 73 000 dolarů, breakout a ten trh aktuálně jede podle nějaký trajektorie. Plno lidí říká, že to je úplně jako nesmyslný urvaný z řetězu. Za mě po takovéhle po takovéhle struktuře ten průraz je zatím strašně malý na Bitcoin. Osobně si myslím, že skončíme někde mezi 110 a 115 a pak to přijde korekce. Jo, když se podíváte na ten graf, jak on vlastně jede, sledujte, že on nemá ani žádný korekce směrem dolů. Jo? To je prostě přesně to, co Bitcoin umí. Tohle to prostě Bitcoin fakt umí. Jo, a klidně si myslím, že můžeme jít na No Vůbec s nemám problém. Bitcoin tohle to prostě umí. A hlavně to, co je důležitý, my se můžeme odpíchnout i od analogie zlata. Jo, protože zlato má dospodobnou strukturu. Samozřejmě a jsou tam, a ta kapitalizace je jakoby větší. a dokážeme od toho jakoby odvodit i tu psychologii. Jo, to znamená, řešte fakt jenom psychologii, ne jakoby jak to vypadá. Ale ta psychologie je vlastně dost podobná, Protože... My jsme tady breakli taky nějaký level, který byl poměrně důležitý. A sledujte. Jo, úplně jakoby totožná situace, jo, průraz dolů, průraz. A všimněte si, jak vlastně to zlato jede, jo, podobně, jo, furt. A teď se podívejte i na ty korekční struktury, kde vlastně není žádná jako extra hluboká korekce. Prostě ten graf jede a vypadá to, že furt jako pojede a dělá krásnou jako longovou strukturu, která sice není tak drastická jako Bitcoinu, ale prostě sledujte to, že vlastně ten trh On neudělá nic takový dlouho po tom velkým průrazu, že by ho otestoval třeba znova, jo, protože je tam ta vlna, je tam ten hype a v tuto chvíli všichni se bojí toho, že Bitcoinu dělá korekci a altcoin ale já tam tu korekci Bitcoinu aktuálně nevidím, jo, tady je prostě nastavená nějaká trajektorie, ano, těch výkly svící začíná být hodně jsou tam tři jakoby velmi agresivní svíce za sebou. A někde není napsáno, že jako nemůže být čtvrtá. Sledoval bych rostoucí objemy, uvidíme, jaký objemy bude mít. Tady je ta zelená svíce. A za mě tam klidně ještě prostě může být jedna výklid týdenní svíce. A pak může být fakt jako lehká korekce. Jo, Bitcoin se může zastavit, ale uh, neberte to tak, že vlastně přijde tohle, protože přijde takováhle korekce. A jako jdeme znova, to se vůbec stát nemusí. Jo, na tom grafu. To znamená, že uh, kdybych teďka měl říct jakoby krátkodobý časový rámec, tak si myslím, že nás následující 7 až 14 dní čeká růst Bitcoinu. Mě tam korekci prostě nevidím v tuto chvíli. Jo, to znamená krátkodobě za mě ten target je někde 110. Jo, to je ten můj medián, kde si myslím, že bychom měli doplachtit. Jo, někam sem bych to očekával. Jet vedle té trajektorie nějaká lehká zastávka zase, pokračování vzůru. A myslím, že dneska v noci breakneme stovku, vypadá to tak a ten trh pojede furt nahoru v téhle tý nebude jí zrychlovat, bude jí kopírovat, za mě je to úplně v klidu. A když se podíváte na to zlato, taky tam neměl prostě žádnou velkou korekci. Prostě tak to je. Ten graf je takhle nastavený teďka. Takže za mě takto. A 3 až 6 měsíců já jsem bullish. Taky ve střední střednědobém horizontu někam na 150, 160, 170, co vám ukazoval v tom minulém videu. Tak, pojďme dál. Ether, USDT. Ether se připravuje na rally. Osobně si myslím, že uh, následujících, řekněme, nějakých 72, možná maximálně týden, krátkodobě horizont doplatíme na tu rezistenci na 38 4 dolarů a středně době bullish all time high. Jo, to znamená 7 až 14 dnů na rezist 4 tisíce dolarů a středně době 3 až 6 měsíců all time high. Tak, teď půjdeme na ten globál. Dolarový index. Za mě bude vysoce pravděpodobný to, že uh, to tady prorazíme, jak už jsem to říkal v tom minulém videu. Jo? Proto tady mám ty zelený svíce, i když má na rezistenci. Za mě krátkodobě budeme testovat tu rezistenci na 108-110 bodech a já začínám být v střední době fakt jako bullish na tom americkém dolaru, znamená posílení amerického dolaru. A zároveň je potřeba si uvědomit, že se může stát to, že budem prodávat krypto za 25 korun za dolar, což je úplná pecka. Jo, takže za mě se děje to nejlepší, co může jako sedít, to znamená, krypto letí nahoru a americký dolar posiluje, což je prostě fakt jako bomba. Jo, takže velká pravděpodobnost, že budeme prodávat 25 korun za dolar. u uh, což je prostě super. Jinak, k tomu Etheru ještě mě napadla jedna věc. Podívejte se třeba na Total dvojku, Nový high trendu. A tady určitě neskončíme. Jo, když se podíváte na celou tu strukturu, tak vlastně... Jo, tady určitě neskončíme za mě. Budeme kopírovat tu trajektorii Bitcoinu. Tady jednoznačně vidíte tady na tom grafu, že altcoiny na týdny prostě poletí nahoru tenhle ten graf vám to jednoznačně říká, jako že bychom tady udělali, že bychom práskli tuhle strukturu, udělali velký breakout a spadli jako zpátky do té struktury, umíte si tohle představit, to blbost. Jo, proto jakoby, když se podíváte na ty grafy a odprostíte se úplně od těch emocí, když si říkáte, Bitcoin roste, altcoiny jsou v prdeli, Bitcoin spadne, altcoiny umřou. Jo, já chápu tuhle logiku, ale když se podíváte na ty grafy a úplně se odprostíte od těch emocí, tak je to úplně nesmysl ty grafy jsou úplně nastartovaný. Totál dvojka, kde není Bitcoin. Prostě vidíte tuhle tu trajektorii, která přesně přijde. Jo, a bude přesně kopírat přesně tohle. Jo, toto přijde i na totál dvojce, to znamená ty grafy, což teďka vidíte, ty altcoiny. Oni jsou připraveni na brutální rally, který jako přijde a půjdeme do té altcoin season. Ty grafy to mají jako nastartovaný, neumím se představit, že by to prostě jako dopadlo jinak. Zlato stříbro. A stříbro Došli jsme na support, takže za mě uh, jsem bullish. 7 až 14 dnů jsme tu korekci. Znamená si myslím, že budeme furt pokračovat trustem. V střední době jsem prostě bullish ještě na zlatu. Jo, tam je to dost na hraně, ale myslím si, že jako těch 40 dolarů bychom ještě jako hitnout měli na tom stříbře. A když půjdeme na zlato, 7 až 14 dnů bullish, já jsem se odrazili od trendovky. A pěkný výstřel za mě. Uh, budeme se přibližovat k třem tisícům dolarům. Středně době si zlato netroufnu. Jo, těch 3 až 6 měsíců si nejsem úplně jistý, jestli zlato ještě dokáže růst. Já jsem po pěti letech prodával zlaté etf -ko s nějakým ziskem asi 110%. Takže úplně raketa a zlatý slidky si nechávám bejt. Já si nikdy neprodám, pokud nebudu muset. Takže to jenom abyste věděli. A za mě je to všechno. Dneska 7 minut, velmi rychlý. A zároveň jedna důležitá věc, chystáme pro vás speciální video. Často se nás ptáte, jaký profit targety budou u altcoinů pro tady ten bull run. Tak jsme se rozhodli, že uděláme speciální video, kde uděláme list altcoinů, kde uh, budeme typovat, do je takový věštínskouhle, ale kde my budeme typovat uh, vlastně TOP, Vybraných altcoinů a který altcoiny my budeme typovat, si můžete vybrat vy. To znamená, napište do komentáře, jaký altcoin byste chtěli vidět, jakým způsobem ho my typneme, kam až může doletět. Takže pište altcoiny do komentáře, 10 nejvíce zmíněných altcoinů v komentáři budeme takhle odhadovat a bude to docela sranda, aspoň uvidíte, jaký názor máme my, kam až by ten vybraný altcoin mohl doletět. Takže pište altcoiny do komentáře a tohle to bude v dalším videu příští týden. Ode mě to je dneska všechno a těším se na to delí, protože dneska už doufám to all time high. Dneska už doufám dáme all time high a uděláme 100 000 dolarů za bitcoin. Osobně už jsem to trošku oslovil včera, <laughs> myslel jsem si, že to bude v noci. Nebylo, tak doufám, že dneska už to bude. Mějte se, ahoj. A je to tu. Největší slevová akce na naše členství v roce Black Friday dáváme až 64% slevu na naše členství. Proto koukni na odkaz pod videem a pojď s námi do komunity.